Čusy se Šufrýka, dneska Šufrýka zase z dalšího Resident Evila a dneska lidi pokračujeme zase dál, protože dneska, počkej, ne, nic takovýhleho. Viděli jste tam ty zmetky zase na té střeše? To se mi fakt nelíbí, ty kráso, to se mi fakt nelíbí. Já si asi možná vezmu novou pistolku na ně, ale nebo ne, mám jim 7 nábojů, protože je docela dost na prtno. Dneska lidi budeme teda pokračovat dál, doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud hodíte like, hodíte určitě prostě tady těch 500 lajků jako vždycky, bude to prostě paráda a jdeme lidi dneska prohledávat vesnici, jednoduše. Prohledáváme dneska vesnice, to je asi to nejdůležitější, koukám, že teda ta pistolka teda taky využívá opět ty stejný náboje, takže to je hustý. Why not? Tak, pojďte zmetci. Vezmu si na vás snajperku, jo? Takže hele. Jeden. Druhej. A třetí. Počkej, tak třetí ne. Pěkně. A ty pojď. Ty zmetku, ty zhebneš. No zhebni už, no paráda, ok, lej, rusted scrap, získám nějakou tu odměnu, když jsem to zničil tady, asi ne, divný, nicméně můžeme vytáhnout, počkej, jak jakože other item, já myslel, že už můžu ty studně, ono prdlaj si, já ty studně nemůžu, tak to je skvělý, takže já budu potřebovat ještě nějaký jiný item lidi na ty studně, no tak to je paráda, no, nevadí, no, co se dá ho teda reálně dělat, v tom případě já budu muset teda jenom sem, Jack Handle, krása, to se nám krásně vytáhne a já to teda budu moci teda podlézt. Chápu dobře. Tak protože... cože? Cože? Proč to najednou spadlo málem? Mně přišlo, jak kdyby na to někdo skočil, ty krása, to není moc dobrý. Kdo zas? Kde jste? On je tamhle. Ho vidím, on se tváří jako, že je neviditelný, tyjo. Ale já mu dám hezky hlavičku, jo? Čuš na to. Hele. Krásná hlava uletěla. Hej! Ale! Zapomeň. Pěkně hlava uletěla taky znova. Dobře, mě by zajímalo, jestli něco náhodou se nenachází tady vzadu. Vypadá to, že se tady něco dole, nebo vzadu, tady nahoře, nachází. Jo, takže bychom se sem teda ráně mohli si kouknout, protože mě by to teda fakt zajímalo, co... dokonce bedínka. Ani nevím, že tady něco takový dlouho je. Dobrý, 800. Docela jako čumím, že tady ještě byla bedínka, že jsem si ji předtím nevšimnul. Přemýšlím, to by mělo být... Kámo, co to je za zvuky? Co to je za zvuky? Proč slyším divný zvuky? Prase? Proč tady je prase? Neříkej mi, že je zmutovaný. Kámo, on je zmutovaný! Já jsem se tak lek jak sviň. Dobře, získali jsme maso. Já jsem se lek jak hovado. Jak zakvičelo to prase podělaný. Dobře, tady jsme si to odemkli. Teďko to tím pádem můžeme takhle obíhat, aspoň díky bohu. Vrátíme se zpátky. Já teďko budu muset jít teda rovně zase zpátky. Počkej, tady teda, proč je tady škrtnutá ta koza? Můžete mi to vysvětlit. To teďko teda trošičku nechápu, proč je tam ta koza škrtnutá teda. A divný. No, nevím. Zjistíme snad, doufám. Dobře, pokračujeme teda dál. Půjdeme teda tady tudy, kde já jsem teda zabil to jednoho toho týpka, který teda potom teda se po mně nějaký ten druhý rozeběhnul. Kam se okapete hnus? Vážej zase. Na mě čekaj. Já na vás nemám náboje, hoši. Běžte do háje. Nemám na vás náboje. Takže jeden. To ještě abych se trefil, že jo? Kámo. Musíte jít po mně všichni. Tak jo. Jeden. Druhej. Cože? Jak jakože neumřeš? No, sláva umřel, jsem si říkal, hele, tady mají někdy gunpowder, nebo to je od nich, ok. Dobře, tak si přebíjí prosím tě broky a vytvoříme si asi náboje, protože teda jako mám jich teda strašně málo. Aspoň, že ten rusted scrap tady furt neustále se teda nachází teda, no. Díky bohu aspoň za to. Co to? Co to je za týpka? Kámo, co se jich zač? Ok, takže beru bombu. Bomba? Pěkně. A on se ještě hejbne. No jasně. Tak to není moc dobrý. HPčka. Chceš umřít? Už chceš umřít? Tak už umři! To je fakt úžasný.
No! Oh, bože. OK, perfekt, Crystal Skull. Jako jsem za to rád, jako že máme takovouhle další věcičku, to neříkám. Ale sakra, co to je tady za zrůdy, že to tady na mě teďko vylejzá úplně všude. Co to sakra zase tady na mě úplně totálně vylejzá, tyjo. Vem si nožík. Toto přetrhni a pojďme se mrknout sem, protože tady jsem teda ještě předtím teda taky nebyl. Myslím si, že tohleto je zrovna teda lokace, ve které jsme teda mohli být už teda jako na začátku. Hele, lockpick, pěkně. Ale tak jako, co se dá hold dělat, jo? Prostě... Vážně další, kámo. Vypadni. No poles. Jseš nějaký rozeběhanej. Natěšenej nějaký na mě, co? Pěkně. Jako, je to fakt šílený tady, jako, abych se přiznal. No tak jdem, že já tady jsem slyšel kozičku, jak kdyby tady někde byla, ty kráso. Co to je? Panenka? Se moc jako teďko nelíbí tady, jako, abych se přiznal. Co je to tady? Něco zatím? Je nějaká ta koza náhodou tady někde nahoře? Skrytá třeba? Že slyšíte to? Ne, o co, že ona bude tady zatím? Ale nevím, kde ta koza je teda, abych se přiznal. Možná bude někde tady teďko zatímhletím, protože... Jo, hele, koza. Dobrý, mám kozu. Musím se pak potom podívat na to, co teda ty kozy mi teda dávají jako bonus. To se, abych se přiznal, tak vůbec nevím, možná mi to maximálně dá nějaký achievement na konci. To je maximální, nevím co jiného by mi to mohlo teda jako reálně dát. Nicméně tady teda, co tady máme? Do home, it may consent you to the latter. Cože? Tady je napsáno, že prej máme nějaký klíč najít, ale vůbec nevím jaký. Prej nějaký klíč asi s houslema, ale nevím. Je to zvláštní, nevím. Budem ten klíč asi muset někde najít, když tak si to potom třeba někde vynajdu. Asi, protože jinak jako fakt nevím. Dobře, takže jsme teda konečně teda tady, kam jsem se dneska teda chtěl dostat. Tady si můžeme teda otevřít snad teda nějaký ty dveře. To by měl být teda tadyhle ten Iron Insignia. Jo, pěkně. Otevřeli jsme si teda klíč. Klíč. Zámek. A můžeme si sebrat tohle. Díky. A well wheel. No krása, konečně tady máme možnost, jak si můžeme teda vytahávat teda nějaký ty no, věci z těch blbostí, no. Víte, co všechno teďko mám na mysli, teda aspoň já doufám. A no, nevím, proč mám mít sakra tady tudy nahoru. Jakože mám les prostě po střechách, nebo jako proč mám les po střechách? Co je to tady? Metal scrap další. Slyším nějakou slepici. Proč tady běhají slepice? To je, počkej, to je ta lokace s těma slepicema. Ne, to by se mi ukazuje, že tam jsou slepice. A tady si mi odemknou teda ty dveře asi. Dobré, slípky. Možná když ty slepice zabiju, tak možná z nich dostanu nějaký maso zase. Zvláštní zvuky, jo. OK. Mám tady něco? A další. Large crystal, pěkně. Děkuji. Najdeme teda ještě něco tady? Ano, gunpowder. Já nevím proč, ale slyšel jsem tam nějaký okovy. To se mi moc jako nelíbí, teda jako abych se přiznal. Jak vypnu si tohleto? To se mi fakt nelíbí, ty kráso. Nemám rád okovy. Nebo flákání okovama. To zní opravdu creepy. No, počkej, takže já budu moci teda takhle tu jistě tak dávat takovou zkratku zase nově, jo? Pustí. A tady to si odemkni. Tak, konečně to máme odemknutý a můžeme se dostat zase zpátky sem. Jdeme zkusit ten vnitřek. Locked from the other side, jasně. Můžu to zjít ze zadu? Mrknem se na to. Jasně, já můžu takhle nahoru. Moc, že já budu muset skočit dovnitř nějak jako vnitřkem. Tady máme furt stát ten kabel, všímáte si toho? Tak co tam bude za zrůdu? Brokovnici, jo? Jdeme na to. Ale... Kamaráde! Nepapej přede mnou. Pěkně. Dobrý. Je mrtvej. Chem fluid. Koho si tady papal? Jo, nějakou paninku. Dobře no. Otevři tohleto. Co to je? To je... Wing key is just a simple piece. Počkej, my potřebujeme právě nějakou jenom součástku. Máme možnost mít už konečně teda combine with the winky, jasně. Máme vylepšený klíč, takže můžeme se konečně dostat někam jinam. Aha, počkej, on nám vlastně říkal, aby jsme právě šli do tohohle baráku, aby jsme právě získali asi nejspíš tuhletu teda součástku, no. Tady nemáme nic, najdu ještě něco tady v tom baráku? Něco tady ještě nejspíš je prej. Jenže co? Sacrifice two goats to Mother Miranda. Dobře, teď jsem si tady teda pročetl něco, co tady nějaká ženská psala, nebo někdo. Že prej obětovala kozy, nebo co pro ní, a když jí tam něco nesla, tak tam prej byla Miranda, ta mamka, která držela to dítě. Dotkla se jí a dítě se změnilo na krystal.
kompletně. A říká tady, že prej to dítě se prej změní zpátky samo od sebe. Nevím proč, ale zajímavý. Nicméně prej rozdělila ten krystal na 4 díly a ty díly dala všem 4 lordům, což jsou teda všichni ty, proti kterým prej půjdeme, což je jedna ta Lady Dimitres, Heisenberg je druhej, ano, a další ty dva, já nevím, jak oni se vás jmenujou. No nicméně prostě proti ním a pak bude teda Miranda ještě najednou. No jako je to docela jako vtipný, abych se přiznal, docela dost zajímavý teda tohleto. Ještě něco tady možná najdem a náboje. Možná to bude to, co jsme tady teda měli právě najít. Jasně, tohle ten barák už je hotovej, takže pojďme se teda dostat ven a zajdeme teda znova za tím týpkem, aby nám teda třeba něco pověděl zase dál. Nejsou tady? Ne, vypadá to, že to je v pohodě. Takže jdeme znova za tím Dukem, aby jsme teda se třeba dozvěděli nějakou novinku třeba, nevím. Pověz mi to. How was it? Did you learn anything? I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would. Settle down. First you must use that key and collect all of your little roses flasks. Where are the rest of them? There are 4 in total. You have the one, and the other lords have the rest. Lords? Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. 4 lords serve under her. The first you've already met, the Lady Dimitrescu. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate. The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills. It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project, let's just say parts of the human imagination are better left alone. No tak to je fakt pěkný, ty kráso. Co se nám to tady teďko odemklo na mapě, ty kráso, wow. Nevím, co jsou tady ty truhličky. Jestli na těch truhličkách jako, já nevím, jestli tam jsou jako nějaký bonusy, nevím, těžko říct. Ale můžete si všimnout, kam teda budeme muset ještě všude jít, ty kráso. Tohle bude hodně ještě zajímavý, ale teda neukazuje se nám teda nikde ten Heisenberg, to je docela zajímavý. Ok, máme tady teda jednoho týpka, to je teda Moreau. A pak je tady tohleta Beneviento, což tyhle ty dva teda ještě musíme zabít a pak půjdeme na Heisenberga evidentně. Pěkný! If you truly wish to save your daughter, you must first gather the 4 flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map. Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you. Why are you doing all this? Why, it's all part of our first-class customer service. Please do come again soon. Dobře no. Kolik Rose? 1/4. No jak jsem říkal, Rose je předělaná na 4 krystaly, jako hodně hustý teda, jako abych se přiznal. Jinak to teda vypadá, že když půjdeme vždycky tímhletím nějakým určitým směrem, tak se vždycky dostaneme jako někam dál, no. Jinak tady teda nějaká další, Treasure House, dobře. Pojďme se kouknout na ten treasure, to by mě celkem zajímalo, tady máte taky Treasure House, vidíte to sami. Pojďme se teda mrknout na to, pojďme jít zpátky a uvidíme jako co tam teda jako najdem. Musím jít teda tím pádem tady doprava, jenom teda to musím nějak odemknout, počkej, můžu to odemknout? Ono to je zamčený, kámo, ono to je zamčený, no ale jak se tam chceš dostat jinak? Jasně, já už to asi vidím, když půjdu přes ten altár, tak možná tady tudy takhle bychom se tam teda mohli nějak dostat. V tom případě půjdeme teda zpátky, zase, já tady teda evidentně budu v tomto městečku pobíhat jak dement naprostej, ale nějak se třeba tam jako potom nějak dostaneme, uvidíme, takže. Tady musím teda doleva, tady do těch druhých dveří, kde už teda konečně máme 4 winged key. Počkej, jak jakože to nejde? To nejde ten správný, to si děláš srandu, ne? To, počkej. With a 4, počkej, cože to potřebuje? With a 4 winged being. Aha, s tímhletím stvořením tam musí být, no tak to je fakt úžasný. Tak ale můžeme jít sem, co? Kam nás to zavede, když půjdeme sem? Odemkni to, co se stane?
Kam budeme moci jít? Podle mě jdeme za tou holkou, ne? Za tou panenkou, předpokládám. No, já si myslím, že půjdeme za panenkou, ty kráso. Aha, my jdeme za panenkou. Tak na panenku já teď mám teda ještě kašlu lidi, tu panenku budeme dělat až příště. Dnešní čas bych ještě fakt chtěl využít na to, abychom, když tak sebrali právě alespoň jeden ten nějaký poklad. Protože ten poklad mě fakt jako zajímá, co v tom pokladu třeba jako najdem. Jeden ten z těch pokladů je někde tady, takže mě stačí, když půjdeme kolem Maiden of War, půjdeme rovně a počkej, přes tamhle to jo, jenže přes tamhle to já sem nikam nedostanu. Tak to budu muset zase nějak obejít. Do hajzlu. Prostě mě to štve, ty kráso, jak neustále se mi to tady komplikuje, jak sviň. Úplně šílený. Takže budu muset jít asi nejspíš tady tudy a nějak to tady zase obejít, ty kráso. No tady tudy jsme nešli vlastně, my jsme šli tady tudy. Tady to můžu takhle proběhnout a jasně, už jsme docela blízko. Mi neříkej, že tam teďko nebudem někde u toho už. Tady to podejdi. Počkej, co to tady je? Herb, jo, toho jsem si nevšimnu, to je docela divný. Dobře, máme teda to, počkej, já mám jen lockpick, tak pojďme ten lockpick využít ještě nahoře. Tak, tady ho hezky tam hoď. Pojď tam ten jeden lockpick a co se stane? Uvidíme. O, dobře, náboj do sniperky, to se celkem hodí. OK, tak si ji rovnou můžeš aspoň reloadnout. Je to všechno tady v té lokaci? Je to všechno. Tak to jsem taky docela rád, že už máme taky jednu lokaci z krku. Dobře, takže jaké je to teda barák? Abych se přiznal, tak už jako reálně taky moc jako nevím, už se tady fakt jako moc nevyznám. Vypadá to, že ten co bude teda nalevo. Takže to je ten barák, kam bychom měli asi zajít. Takže tudy. Počkej, to je ten, já vím co, to jsou ty housle podělaný. Tak nic no, tak ještě jediná možnost, takže může být něco tady u toho, u té Luizy no, prostě chápem se. U té Luizy ještě něco by mohlo být. No víte, už jsem teda na cestě k ní, jenom doufám, že tady teda na mě nebude něco zase vyčkávat. Jasně, už jsou tady zase tyhle ty zmetci. Aha, to bude ještě docela vtipný, jestli na mě vyskočí ještě něco aha, Můžeš cípnout, kámo? Mohl bys jich cípnout. Jo, hle, 4 rány stačily. Co z tebe dostanu? Chem fluid, dobře. Já sem opravdu jdu jenom kvůli tady tomu Luize z Heirloom, jo, prej. Ukaž to. To je ono, jo. Luize z Necklace. Dáme to nějakou super věc, nebo ne? Luize z Necklace. Ah, Necklace Stone. Okej. Okay. Necklace with... Oh, klíč! Proč tam byl klíč? The key from Luize's necklace. Na co můžu využít ten klíč? Cípněte. Ptáci podělaný. Cípneš už? Asi jo. Ježišma, jak se to hejbe furt. Bože. Cípni. Cípni boha. Netopejři. Kámo, aspoň kdybych se trefil. Že bych? Jo, vypadá to, že je stejná animace, takže evidentně asi jo. Nice! OK, teď mi jaká řekni Luisa z barák, která koukám, že je úplně kompletně jako spálený, takže tady asi nic jako nenajdem. Explosive rounds? To se hodí možná, bych řekl. Ale k čemu je ten klíč? To by mě sakramensky zajímalo. Ale na to možná už asi nepřijdem, přece jenom ten barák je schořelej celý, jo. Nebo možná se ten klíč jako k něčemu potom hodit ještě bude, jo, nikdy. Další prase. Čau prase. Možná se to ještě někdy dozvíme, no, nikdy nevíte. Ale jako zajímavý. Dobrý prase, po mně nejde. Sem hodíme tato kolo, konečně už to můžu použít, díky bohu za to. O, pipe bomba. To se hodí. Cipni. Kámo, umři už. Chci s tebe aspoň maso. No konečně. Bude mít masíčko lidi. Kvality mít dokonce. Tak to si potom něco tady upečem. Teda, bo já nevím, jako k čemu to maso jako ráně ještě mu táně. Já si můžu zavřít maximálně. Dobře, lidi, já myslím, že tady to asi dneska ukončíme, protože vypadá to, že teda jako nemůžu najít žádnou věc, kterou bych jako tady jako nějak mohl nějak otevřít tím klíčem, ale tak nevadí. Nicméně my se vydáme příště teda tady k té panence, chápem se. A uvidíme, jak tohoto teda ráně dopadne, no. Jsem to fakt zvědavej. Uvidíme se lidi příště a zatím si mějte. Čus.